dnešní část je z pohledu offroadu pouze rozehřívací a je zcela ideální jako startovní etapa po delší cestě z Maďarska. Trasu jsme započali na konci dálnice A1 u města Faget. První část až po vesničku Pojení vede po úzké, ale velmi hezké asfaltové cestě, která postupem přejde na čtvrkovou a následně se postupně zužuje na hliněnou cestu do záhoře pro stahování plynu. Zhruba ve výšce 960 metrů nad mořem cesta přejde do travnaté podoby občasnými bahnitými kalužemi. Tato část není nijak náročná a i za mokrá bude velmi dobře sjízdná a jediné, co bude znepříjemňovat občas cestu, jsou větve trčící do průjezdného profilu cesty. Doporučil bych se vydat až na slepé místo, vyznačené na mapě. Jak vidíte, je tady krásný vysoký les, relativní rovina a naprostý klid pro přespání. Druhý den ráno jsme se vydali směrem do údolí, abychom mohli následně pokračovat po hřebeni až do vesničky Vadu Dobrý východním směrem. Nicméně sjezd nás mírně překvapil. Cesta byla zpočátku poněkud užší a výrazně vydřená od stahovaných klád. Po chvíli následuje nejtěžší úsek tohoto výletu. Po přejetí betonového mostku se místní potok vlévá přímo do cesty a velmi silně ji narušuje. Je proto potřeba poměrně hodně pomalu překonat větší množství větších a místy celkem mokrých kamenů. V případě větších dešťů může být projetí tohoto místa časově náročnější. Nicméně není to nijak nebezpečné, nehrozí tu totiž žádné divoké sklouznutí do údolí. Za potokem už následovaly pouze běžné lesní překážky ve formě nakloněných stromů a větví. Cesta jako taková už byla velmi dobře sjízdná. Následná hřebenovka z Vadu Dobrý směrem na Fantána je velmi scénická a poměrně rychlá, ale přitom nenáročná. Dole v údolí najedete na asfalt a kousíček za vesnicí Lunka Cernmi de Jos je potřeba si dát pozor a nepřejet velmi nenápadnou odbočku doprava do kopce. Po překonání tohoto kopce se vám otevře velmi malebné údolí, kterým lze následně pokračovat až do města Hatek, ve kterém si můžete nakoupit zásoby a palivo na další dobrodružství. Tento trail je vhodný i pro zcela neupravená auta. Je ideální jako předehra k většímu dobrodružství.